Tak to je absolutní vítěz této rally. Tak to byli absolutní vítězové Kostelské rady. No a nezbytný ohňostroj. Samozřejmě ohňostroj zajišťoval Jirka Chaloupka, firma Korona, která se zabývá těmito záležitostmi. Tak já musím říct, že tuto krásnou věc tady vymyslel Jirka Chaloupka ve spojení s firmou Korona, která se zabývá těmito ohňostroji. Jirka to samozřejmě zaplatil, takže ale stálo to za to. Já myslím, že se Honzovi líbilo a protože on je upovídaný, tak já mu předám ještě mikrofon. Takže to tak bývá, tak nejdelší je děkovačka, takže já bych poděkoval ještě dalším pár lidem. Hlavně svým skvělým kamarádům, který mě celou dobu podporovali a teď mi teda dopřáli krásnou lepkavou sprchu. Další, komu bych chtěl poděkovat, je můj kamarád a soused, který neuklízí v jedné osobě, Jan Kopecký. Bez jeho rád a zkušeností a informací, které mi dal během této soutěže, bych si asi musel najít prostě nějakou brigádu JZD, protože ty po mně chtěli asi někde nahradit tu zarajpovanou kukuřici. Takže jsem rád, že jsem zůstal v té na silnici a dík patří i jemu.
Ahoj vám všem. Díky moc. To jsou celkoví vítězové Zuzana Pálková a Honza Milča. Celkoví vítězové první vlastně kostelecké matrixové rally Cupu 2008. Tak já myslím, že to bylo bombastický, že určitě si to vítězství zasloužili a všechny ty ovace k tomu určitě patří. Velká gratulace, Honza Milča, Zuzana Pálková.